Jmenuji se Pavel Zapletal a jsem garantem studijního programu Těžba nerostných surovin. Málo kdo si uvědomuje, že nerostné suroviny jsou všude kolem nás a běžně využíváme k životu. Ať už to jsou nerostné suroviny pro stavbu domů, silnic, pro výrobu šperků, příborů nebo elektrické energie. Když se k nám ale takto upravené nerostné suroviny dostanou, musíme je vytěžit. Při studiu se naučíte činnosti spojené s přípravou a dobýváním nerostných surovin, se zahlazením následků těžby, v neposlední řadě se zajištěním bezpečnosti dolů, lomu nebo tunelu ve výstavbě. Tak neváhej a podej si přihlášku na HGF a staň se nepostradatelným odborníkem v oblasti těžby a zpracování nerostných surovin. Budeme se těšit.